Krásné ráno, tak na Dalibora Gondíka si budete muset ještě malou chvíli počkat, i když, jak slyšíte, jeho už plné studio. Já jsem tady momentálně s aktuálními zprávami, vítejte u nich. Herec a bývalý ministr kultury Martin Štěpánek zemřel. Podle prvních informací zřejmě ve svém bytě na Pražských Vinohradech spáchal sebevraždu. Už za 3 dny se řidiči dočkají otevření Pražského okruhu. 23 kilometrů dlouhý obchvat má ulevit přetížené jižní spojce a hlavně zrychlit cestu mezi plzeňskou a brněnskou dálnicí. My jsme jako první obě trasy celé projeli a porovnali. Tak scénář snídaňového zpravodajství jsme dnes úplně vyčerpali. Já se s vámi ještě ale neloučím. Za malou chvíli se podíváme, cože zajímavého píší dnešní noviny. Zatím mějte krásné ráno.